Kulturní dům Katrio, kino Luna a komorní klub, tři působiště kulturního zařízení Ostrava Jih, jsou dlouhodobě centrem kulturních zážitků, volnočasových aktivit i vzdělávacích kurzů a seminářů. O vizi budoucnosti i rekapitulaci již uplynulých akcí těchto středisek jsme si povídali s novou ředitelkou Renátou Valerií Nešporek. Mám hodně plánů, ale nechtěla bych je možná konkretizovat tak úplně do detailu. Nicméně, jsem strašně ráda, že jsem převzala fungující organizaci, která je zajímavá pro klienty, to mě nesmírně těší. A já myslím, že v budoucnu jí dám více šarmu, více sebevědomí a že to bude ještě lepší, než to jde. My máme celou řadu akcí, ty akce jsou zajímavé, jak jsem říkala, klienti na ně docházejí. Byl klub seniorů, léto se seniory, to proběhlo minulý týden. Akce byla vyprodaná. Čeká nás příští týden zase příměstský tábor pro děti naopak, ten je taky vyprodaný a prostě neustále se něco děje. Na co bych asi klienty nebo zákazníky, občany Ostrava Jihu chtěla pozvat, tak to jsou akce jednak tančící, protože si myslím, že k létu tanec patří úplně nezbytně, takže jednak každou neděli tančíme při živé hudbě. Od září v komorním klubu začínají taneční lekce s mistrem, dále nás čekají slavnosti Jihu, čekají nás slavnosti piva, čeká nás folklorní festival a festival Patchworku, který nás čeká, to si myslím, že je hodně zajímavá akce. A také nás čeká Řemeslo má zlaté dno, což je zase na podporu, je to pro děti, pro žáky 9. tříd a pro školy, které tohle vzdělávání nabízejí. Stále se mohou lidé nebo občané hlásit na kurzy, které jsou jak pro děti, jak taneční, pohybové, vzdělávací. V podstatě každý si myslím najde to své, i já se na některé chystám a těším se na ně. No a co se týká kina Luna, tak samozřejmě kino, představení, filmy a tak dále, to si každý může dočíst v letáku, ale já sama bych upozornila na metropolitní operu, respektive přenosy z metropolitní opery, což si myslím, že je hodně luxusní a zajímavá záležitost. A těším se, že se tam s mnoha občany potkám. Informace o veškerém dění kulturního zařízení Ostrava Jih můžete sledovat buď na webových stránkách www.kzoj.cz nebo ve zpravodaji Jižní listy.